Ahoj lidi, vás tady vítám u dalšího videa, je to ze Satisfactory a dneska si konečně uděláme věc, co jsem říkal v minulém díle, si upgrademe výtah, takže v offscreenu se tady nafarmilo všechny věci potřebné, co na to potřebujeme, tak se tady, no, nebudeme si to brát ručně. Můžeme udělat takovou jednu šikovnou věc, tady takhle. Tak, hele, zkusím. Nice, jak to hezky svítí zeleně, jak tam ty, no, ty modulární pláty. Oh yeah, oh yes. Oh, jak se tam hoře hezky jezdí. To je good. Tak uděláme to tak, že to bude končit. To je tím, ale já to ještě musím odházet nějaký lesty bloky. Tady by jo moc. Tam je hezky 99, taky hezký číslo. Co bude nám to stačit? Ještě 100, no tak to tady si vezmeme ještě. Tak se uvidíme, jak jsme to moc odhadli. Já jsem to odhadl asi přesně. No, nevěřil jsem to přesně, protože... Ne, já jsem jít nechci. Tak budeme muset nějaký tady odebrat. Ach jo, tak se to tak dobře nepovedlo, jak jsem čekal. Tak, jdeme tam dát poslední modulární hitlist věc. Tak, už to tam jde, už to tam jde. Musím stihnout. 3, 2, 1, že to bude dolů. 3, 2, 1, pom. Jdeme na to. Jdeme poslat výtah, takže tady máme silnou tuhle tu krajitu. To bylo něco tady do formění. O 10 zásilku, jdeme na to po dlouhé době. Takže bude poslední odesinání, no, úroveň 7 a 8. Takže jdeme na to. Oh yes, okay. Boom. Pa, pa. Ne, ty letky neblikají dál, jenom pak kousek. Jo, a tak tam můžeme vidět, tak tam nahoře už se něco nám postavilo. A už nám se nebude vracet za chvilku ten výtah zpátky. A vidíme, tak je tam to divné. OK, dokončit čtvrtou fázi. Tak toto je jako co? Aha, tak ještě tady bude poslední fáze. Já jsem tady ještě nějaká fáze, no, nebude. A jak se tak dívám, tak co to tady všechno máme? Jako, tak to bude sranda toto vyrobit. Řídící výrobní systém, generátor magnetického pole, termální plazmová raketa, jaderné těstoviny, okay. Spotřeba energie, co? No tak toto teda je něco. Dobře, jdeme se podívat, co nám všechno odemklo v naším naší hlavní base, tady v tom hubu. Jinak v minulém díle jste viděli, jak jsme tady hezky si ukazovali Vánoce, tady teďka update. Co klidně jste to neviděl, tak se můžete podívat. A jo, než si něco tady nepřibylo v našem kalendáři, protože je v 5. A úroveň 7 a 8, ok. Rafinat bauxitu. OK. Good. No to už jsme si klidně mohli vyrobit. Tohle to už si nevyrobíme. Tady už nevyrobíme nic. Vzdušná přeprava. OK, já to se můžeme všechno těšit až někdy dole. Hezký. Hodně skupěc. No a tady na to taky asi nebudeme mít materiály. Tady toho je už hodně. Jeděný pera. Okay. Dobře, dál se nebudeme na to všechno dívat, co máme. Převážně jsme si mohli udělat také refinace bauxitu, takže zvolit milník. Nahážem tady nějaké věci, co bude potřebovat. Myslím, že mám se naházet ostatní věci, ale já napřed tady si odhážu ty věci, co jsem... Tady tohle všechno budu muset zrušit, protože to už asi potřebovat nebudu. To už já zruším potom v offscreenu. No, teď jsem to docela dost nafarmilo. Tak, a nějaký věci tam máme do zásoby. Tak, já si teďka vzít tady tyhle ty věci, ať můžu upgrade na ten výtah. Takže co na to budeme potřebovat, tak je všechno v druhém a třetím patře, než v skladu. Takže pryš, vyhnuli pryže. Tak, 300, 400, jo, takže to bude, na to bude stačit. Dále, modulární bloky.
Ty on třeba sem, tak a ještě jsem k sobě. Motory a motory jsou tady. No třeba takhle plus 2. Rozdělit asi 2 plus 50 k sobě. Já ještě počítači si vezmu k sobě, protože potřebuji nějaký do zásoby. Mám. Tak, kdybychom náhodou chtěli něco vyrábět. Tak, jdeme to tam naházet. Aha, jo, tak dokonce těch motorů bylo potřeba víc, než jsem čekal. Tak jdeme odpálit kapsly, takže 3, 2, 1, bom. Refuse the box. Nice. Nové zdroje, nice. Tak nějaký bauxit, myslím, tady máme. No tak máme, ten bauxit. Máme tady bauxit. Už letí pryč, ahoj. Tak. Se všechno máme novýho. Mixážní jednotka, ok, tak to si ani nevyrobíme. To na to je třeba nějakou rádiovou řídící jednotku. A hliníkovou nádobu. Braběcí jednotka dělnický punk. Ok. Co na to všechno přibylo? Hliníková nádoba. Jo, skutečný sníh, nice. To je nám taky určitě něco přibylo. Podíváme se, nepřibylo nám tady nic. Ale přibylo nám. Duralový plech. Měď a hliník, jo. Jo, hliníkový ingot. Okay. Refiner, co tam se asi nic refinovat nebude. Okay, nic. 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 No, asi už nic nebude. No převážně, co se nám tady dalo. Tak je, já mám skenování. Bauxit. Takže se máme podívat, kdo máme nejbližší bauxit. Dneska nám to pořádně víc dá. No, tak to je dobře, no, tak ten bauxit je ještě někde, nevím kde, někde v Americe. Tak vypadá. 1500 metrů, takže to dokonce je blíž než ropa. A je to dokonce směrem stejným než ropa. Tak je vůbec daleko ropa. Když to je 1500 metrů, tak to taky tak nějak bude. Dobrý, že to je aspoň tak stejným směrem. Že ty kole můžeme využít i na to. Se mi líbí. Ty, jak je daleko ta ropa. Aha, on to ani neukazuje, asi ani tam tu. Nějaký podvod na to neukazuje, ale vím, že to taky tak nějak stejně daleko. Takže už máme ten bauxit, že je good. Nic tady ještě dá, všechno bylo. Jo, hliníkový šedivý. Nikské, ale dá se vypálit. Okay. Zabalený rostok aluminity. Okay. Zlepšení skenu surový křemen. OK. Takže můžeme už líp skenovat křemen. To je dobře, protože tohle to vylepšení nám ukazuje to, že jich můžeme najít víc. Tohle je jenom takový základní. Jo, tak jak vypadá, že to někde, někde nevím kde. Ok, no tak tady toho máme docela dost teda. Tlak 10 metrů. U mě to chtěl stoupat 10 metrů, no dobrý. A klaxon. Jo, podívám se, tam něco nepřibylo. Ale hádám, že asi ne. Jo, tu nastavu jsme se taky mohli udělat, to si byl už v jakýmkoliv díle. Tak to bychom si klidně mohli udělat tady z toho křemene. Udělat si mapu. Takže já to teďka střihnu a tím jsem si můžu tady tohle, ale já to teďka střihnu a půjdu si tady tady, jak se to jmenuje, krystalický oscilátor, protože já žádný nemám, takže já si tam půjdu asi nějak dopravit. Jinak co v plánu v offscreenu udělat, tak bude tady obrovská stanice, plus ještě tam kropě budou dvojité koleje, aby to bylo výhodnější, jen se dělali, tak ty mám jeden navíc. Už nám tady vypadá, že nám dochází palivo. Už konečně jsme tady vyprázdnili nádrže, co se vozilo ve vlaku, co se vozilo tam a co se vozilo
co bude tady v té nádrži. To tady nebude a... Ale tady ještě dokonce je, ale... Se divím, jak to tam chcete jíst. A už to tam teče. A tak neteče, teče, neteče, takový zajímavý. No tak uvidíme, jako tady jsou ještě dost ty nádrži. A prčí se těch pasuje. Tak a co teďka půjdeme udělat, tak si tady dáme. Vlastně já lokomotivu mám tam dole. Křemen, vlastně já nemůžu tady třeba lokomotivu, protože jsem si toho všiml, musím tady dolů. Takže jsem dopravit. Tak, divánci, už jsem tady. A mám tady 50 oscilinátorů, co jsem teďka tam zajel ke krystalu. Vlakem, to bylo trochu díl, než jsem čekal, protože tam máme tu jednu kolej. Ty semafory jsou tak dobrý. Takže budeme si dát. Nebo co, když mohli jsme si dát tady tohle z toho autíčku. Máme prostě 4 pojíc, tak jedeme to. Takže 5 minut tady bude trvat, když to vyzkoumá, tak jak vidíte, střih, takže 3, 2, 1. Tak. A hele, tam tady hezky skane ten oscilátor. Tak. Máme to. Tvrdit. Další, co si dáme na vyzkoumání, tady je mapa radiových signálů, že jdeme na to dalších 5 minut. Ale mezi tím, kam tady tohle to vyrobí, tak si můžeme vyrobit jednu věc. Než se mi nakonec dokonce máme věci. Oh yeah. Mám palivo. Ok, no tak to je co toto. To je pěkně rychlý. Ok, no tak tohle je aspoň geniální autíčko. 80 se tady honí hezky. Ok, tak konečně auto na přepravu. Jsem to narazil. No tak tím s tím se bude proskoumat. Já jsem tady proskoumal nějaké věci, já mám třeba železo. To je třeba jít můžu, protože jste nebezpečný. No jo, mám měď. Aj. Normální. Já tak tady by se chtěla postavit nějaká věc. Tady je docela dost věcí, máme tady kousek síru. Tady je pěkná džuza na tohle. Tam spadnu, to asi nikdo nechce. Tady je vápanec. Ty to je tak super autíčko. Jo, jde to celkem mají všechno se dá říct. Pěkně vykonaný motor. Protože to je tak levný na výrobu, tak je to asi nejlepší vozítko. A to si myslím, že i poslední vozítko to takhle jako, jako dá se s ním jezdit. Že už nic dalšího tady není. To je to fakt vyjede všechno. Tak už konečně musím využívat tady tyhle ty traktory. Okay. Tak je to má inventář. No, dobře, má to docela má inventář. No to je co dobré i světla. To je fakt dobré autíčko. Ok, nevím si takový motory to má malinký. Tady už nic nemáme, tak tohle se už můžeme zrušit, dobře to dosloužilo, dobře to sloužilo. Musím jít paní bombkem. Stejně ani tady tohle. Tady taky mám tak jako navíc, tady nějaký není třeba. Stejně ani tady tohle. Všechno teďka nahradí i tohle z toho vozítko. To je dobrý. Jako by to ani zase tak jako moc nežere. My jste tady jako nouzový palivo. Jako náš superový průzkumník na dobrý akce. Mám ještě 2 minuty, tyjo. Ještě by to se mě zajímá. Jestli to vyjede ten kopec. Tam k tomu v té ropě. A já si říkám, že jo, to je takový dobrý vozítko, no. Dobrý, no tak tohle už je asi nejlepší, už to už asi nebudu ani používat ty trubky, ty hypertrubky. To proti tomu, že ty tohle je asi nejlepší. Celkem tam je dobře driftovat. Vole, to je velmi jednoduše. Když tak zamluvám si co v nějakém lagy, nevím jak to bude vypadat v tom záznamu. Takže i takhle celkově, jak je to.
trochu bugna, aby se zase mohlo, už je to docela rychle na to. Tyjo, to je fakt, to je tak dobrý, to projede prostě každej terén. Říkám, jaká zajímavá, ty by se mohla pořezat. Ono to vyjede. Ono tam vyjede, to snad není možný. 50, 60, kdo to vyjede úplně v pohodě. To je good. A víte, co mě zajímá rovno, když jsme tady nahoře, tak si můžu podívat na to. To je fakt dobrý dolista. Konečně nejrychlejší, co to vyjede takhle nahoru. To je dobrý. Hop. Podíváme si, kde je ten bauxit. Bauxit. Ale mě nemohám být už 600 metrů. OK, tak to je kousek teda. Jsem věděl, že to je taky teda blízko. To mám blízko tady ty ropy. metrů, to už je někde tady. Chyba to je někde napravo. To je někde tady. No tak máme dokončenou tady tohle. Já to vidím. Já počkej, já musím vzít tohle, připravit si pušku, bude to určitě bude něco hlídat. Tak to asi je stavě. No já jsem jí boss. Doufám, že jenom jeden to hlídá. Nečisté, ne, taková škoda. Protože to zrovna nečistý, já bych prostě nechci mát kvůli. Jo, to bylo bůh asi. Je škoda, že to je nečistý, ale já tady hnedka dám si tady těžičku, ale prostě to musím vycraftit. Jednu věc, je přenosný těžič. Škoda, bude nám tohle, já mám 60 za minutu. Ale když to boostná, tak mám to bude dělat kolik, 150. Jo, to je vlak, já si říkám, co to je za zvuky, tyjo. Nějaký rachot. No, tak tady se to potom nějak udělá. To bychom mohli udělat nějaký ten někdy timelapse. Nebo se uvidí, co to budeme dělat. Jediný, aha, tak tady se nic nebude dělat. Stín. Jediný, kde se to asi bude dělat, tak je tady jako vážně, nemám bloky. Ježíš Maria, z čeho se vyrábějí bloky. Tak kluku, počkejte, já si jich vytvořím. Ale jak se tak dívám, tak tady toho je celkem asi do 450 metrů, 300 metrů. No to vypadá, to je v pohodě. Tyjo, to se vyrábí pomale. Já mě to dělá v té slévací jednotce. Prostě, že se v tom bude dělat. Tohle to asi neuděláme, protože nemáme materiál. A podle toho, s čím se to zase bude slívat. Jajajaj. To snad neudělám. Hliníkový ingot. Ne, za to je potřeba. Ten křemík. No do prčic. Hliníkový ingot, proč je na to potřeba křemík? No samozřejmě dělá se to tady v tomhle. Ach jo, tak to je věc, co budu muset nějak dělat. Offscreenu to tady natáhnu, někde udělám si nějak base, tak musím podpálit ty stromy. To je taková škoda, jaký pěkný stromy. Hezký kořeny tady žili třeba 50 let. Ach jo.
Dobře, můžeme dělat 150 za minutu, jestli může dělat. Nějak se budeme se dotáhnout teda ten křemík, no. A ten křemík, kde je nejblíž, tak je, ale myslím, že tam, kde to máme mít, my jim to těžíme. Jedině bychom zkusil najít nějaký místo, kde je zrovna ten bouxu, tak kde je zrovna nějaký křemík. Bylo jediný, no ještě, tak to je docela daleko. Dobrý, víc jich vytvářit nepotřebuju. No jasně, hliníkový ingot. 90 za minutu, to bych potřeboval, no tak to je good, no. Budeme to dělat 60 za minutu. To zkusíme zapnout. A to tam dělá bauxy, to ne? Hliníkový šrot. To nebude fungovat. Jak se dělá hliníkový šrot? Aha. Tak to je pěkně složitý na výrobu teda. To potřebujeme uhlí a vyrábí se to v rafinérce. Kurňa. Rafinérku. Můžeme rafinérku vyrobit, good. No. Rostok aluminity. Já tam to nebyl k tém, ale to bylo. Tak, už jsem tady, už jsem na to přišel. Tak, už jsem na to přišel, jak to teda funguje. Takže vy tady musíte dávat. Pojď počkat, ještě jedna věc. Jo. Rostok aluminity, což je bauxit, a k tomu potřebujete přidat vodu. Co vám udělá tady rostok aluminity plus křemený písek. Pak si uděláte další refinérku. A v té refinérce budete dávat ten rostok aluminity, plus budete mu přidávat uhlí, bude vám to dělat hliníkový šrot a ještě tam to bude dávat vodu. Takže voda se dá recyklovat dokola. A ten hliníkový šrot. Protože tady ještě. Jo, rostok aluminity nám to ještě bude dělat vedlejší produkt křemený písek. A ten křemený písek my můžeme potom dále využít rovnou sem na ten hliníkový ingot. Takže jediné, co nám k tomu stačí, tak je voda, uhlí a tady bauxit. Takže k tomu křemík ani potřebovat nebudeme, protože nám to dělá jako vedlejší produkt. Takže teďka, kdybychom si tady, já tady udělám tak nám zatím nahlou a to tady ho zkoušíme. Tam to teda funguje, přesně si to říkám dobře. Jo, vlastně já nemám tu vodu, no tak bez vody. To asi nepůjde bez vody. Aha, já nemám ani motory. Ano, tak prostě, jak jsem to ukazoval, tak by nám tam, jak by to mělo fungovat. Voda, to budeme muset, aha, voda je tady. A nemám motory. Dobrý, máme vodu i hnedka u toho. To je good. Jo, a ta voda je na prd. Není dobrý. Jo, jak mi tam tu vodu budeme využívat. To my nemůžeme jen tak dávat to video. No. Uvidí se nějak, to budeme se nějak, ježiš, tady jak to je. Ne, je tam je slimák fialový. Jdeme to zkusit, vyzabíjet. Tak to nám vyzabíjet, tam napisím. Další slimák, tam bude hodit různé věci. Je toho plynu teda je. Tak já skočím pro motory, ať můžeme udělat tady ty další.
který už nám to asi možná vyrábí. No jasný, to budeme mít první restack aluminity. Nice. Jsou bílý. Tom křemený písek. Já to bude nateče nějak pomalu. Tady mám se dát čerpadlo. No, jo, tato poteče. A no, už to teče aspoň pořádně. Asi dělá rachot. Tak já to teďka střihnu a skočím si pro ty motory, ať můžu vyrobit další. Kdybyste se ptali maximální rychlost tohohle vozítka, tak je skoro 150, no, tak 150 maximální rychlost. Brzdí to tak, že tam musíte driftnout. Tak, už jsem zde. Takže jde připravit tu další. Doufám, že jsem teďka nic nezapomněl, jinak se mě to celkem dost naštvalo. Ale máme to. Nice. Tak, hodíme si tady trubku. Potřebujeme další. Nevím, jestli se sem vejde. Hliníkový šrot. Aha, vlastně tam jenom třeba tady tohle. Mimo třeba uhlí. Jsem tady dopravu. Do prči, co jsem zrovna nechtěl. Šestku rozdělovač. Jo, už nám tady uhlí jezdí, super. Máme hliníkový šrot. Nice, to mám to teďka, na co to teďka čeká, jo, na uhlí, aha. Říkám, co by to mohlo tak čekat asi. No a teďka, co tady bude problém, tak je voda. Která nám to dělá 120 za minutu. A jedině, jak tady to vyřešit, tak tady hvízdnout tohle. Tohle. Tady je ventil, tady to bude zpomalovat. Dejme tomu 90. To by tam byla rezerva. A teďka se ta voda recykluje. Samozřejmě se to dá ještě vylepšit. Můžeme vyrábět hliníkový ingot, tohle jsem zatím dělal všechno provizorně. A tam vidíte, jak se dá vyrábět jednoduše hliníkový ingot. Dobře, to je taky satisfactory. A máme hliníkový ingoty. Tady musí být věc, že to musí dělat 75 za minutu, ten křemený písek. Což nevím, jestli nám to teď dělá, no jenom to dělá 50, takže tady tak to je hodně efektivita. A to stejně tady to dělá 120 a tady to dělá 240, no, takže tady je zbytečně moc. Takže to může zpomalit z 360 na... Tak, on tady aspoň hezky vyrábí. Takže už vyrábíme asi na všechno, tady ve výrobní lince si myslím, že už nic nevyrá, jo. Dralový plech se vyrábí, a tady tam máme měď. To všechno tady udělám v offscreenu bubrskovou fabriku. Takže jediné, co na to potřebuje, uhlí, vodu, bauxit a měď. Můžeme vyrábět všechno, co se tady z toho z hliníku. Tak, doufám, že tohle stavějka to vám líbilo. Tak jsem to vždycky ukázal, co je zarostlý, ale ukázal jsem to, jak to mohli chcete zapojit. V tom vidíte timelapse a toto si bude toho videjka asi všechno. Tak zatím, čus, už máš videjka tím, ahoj.